Pozor! Česká stráž. Mrak! Mrak! Tak dnes jsme tady předávali medaile 97 vojákům a vojákyním za jejich práci v zahraničních misích a operacích, a to například v Afghánistánu, Iráku, ale i v Itálii, Kosovu a dalších státech. Já jsem velmi ráda, že vojáci chtějí jezdit do zahraničních misí. Tady bych chtěla na úvod říct, že my máme všechny mise mírové. My nemáme žádnou bojovou, žádnou válečnou, jsou to mírové mise, buď v rámci OSN, nebo NATO, nebo Evropské unie, výjimečně je to na bilaterální vztah. Já se osobně domnívám, že mise jako takové jsou pro Českou republiku a Českou armádu velmi důležité, protože ty zkušenosti, které vojáci přitáhnou zpátky do České republiky, se tady rozdrobí, je to veliké know-how a samozřejmě se více naučíme. A hlavně je tady zájem těch vojáků, oni chtějí výjíždět, oni to tam chtějí vidět, chtějí si to vyzkoušet a následně dokážou i na velitelské úrovni řídit svoje podřízené. Původně vojáci šli na mise před vlastně těmi 15 lety bojovat. V tuto chvíli my učíme jak Iráčany například, tak Afgánce lítat v jejich letadlech, aby byli schopni časem sami ubránit svůj stát. Ostatní krok před pod. Každá mise pro vojáka znamená v jeho kariéře obrovský zlom, protože on má možnost následně si vyzkoušet v té praxi, co se naučil, jakým způsobem je připraven k plnění úkolů. A ta mise je každá jiná, takže on v podstatě prochází tou zkouškou, jestli obstojí při nasazení v Afghánistánu, na Balkánu, v Mali, takže určitě je to pro každého vojáka takový vyvrcholení jeho kariéry. Každá mise je strašně důležitá, je důležitá, aby tam byly naplněny ty úkoly, které jsou v mandátu jednotlivé mise, takže jestli jdeme Afghánistán, my jsme tam na dvou místech, jsme tam v Bagramu, jsme tam v Kábulu. V Bagramu vojáci mají na starost ochranu letecké základny. Pokud se týká kábulského letiště, je to naše zabezpečující jednotka, jsou to lidé, kteří pracují ve strukturách této alianční mise. Jsou to naši mentoři, kteří cvičí afgánské piloty a pozemní personál. Pokud se týká Mali, zase je to úplně jiný typ mise. Je to mise Evropské unie, kde se snažíme připravit a budovat jednotky malijské armády. To samé je stejné a takhle bychom mohli pokračovat, takže není malé mise, je vždycky mise, kde se úkoly splní a kde se úkoly nesplní, a já jsem rád, že naši vojáci se vrací z misí, kde se úkoly plní na 100%. Naše jednotka, konkrétně 4. letecký poradní tým, jsme měli za úkol mentorovat na základně Balát irácké příslušníky vzdušných sil, zejména piloty a pozemní technický personál v používání letounu L-159. Před náma už tam byly tři předchozí týmy, které už tento proces nastartovaly. Konkrétně my jsme byli první jednotkou, která začala společně i s iráckými piloty létat. Provedli jsme s nimi několik letů zaměřených zejména na slétanost taktickou a potom působení proti pozemním cílům. Bylo to všechno v rámci pouze výcviku, neboť máme mandát na to, abychom se účastnili jakýchkoliv bojových operací. Možná jednotka 30 lidí působila na základní Balát 6 měsíců prakticky. Byli jsme první rotace, která byla, tam byla o 2 měsíce déle než ty předchozí, což mělo velkou výhodu zejména v možnosti navázat osobnější kontakt s iráckými piloty i z jejich techniky. Jinak z letounu 159 jsme tam byli víc než spokojení. Ty letadla tam odvádí skvělou práci. Samozřejmě v limitech, které mají, to znamená zejména pořád nám chybí u nich nějaké do vybavení letounu, zejména senzory a pro použití přesné munice, které v současné chvíli je možné, ale s určitými omezeními. Doufáme, že to se do budoucna podaří napravit a posunout někam dál.